Formace hostů v bráně Hořava. No a první šance, Vítězslav Bílek, pozor, ještě dorážka. Dobrá práce Pekra a podívejte se, Jakub Strnad jede na krále, ale nezakončil, už měl prázdnou bránu. Za bránou Macháč, Lenďák, jeho střela mezi betony, ale tuhle mezírku si král pokryl. Ale kombinace také našla zakončení. Tohle už ale... No, teď pomohla Kopřivovi. No a bude se vylučovat ještě šance. Rána Pekra. Tam, kam by chtěl nejraději. A tohle je výborné od Filipa Helta. Tohle je příležitost a následně gol. Štěpán Blaha, jeho první bod a vůbec první gol za seniorský tým. Tak to je hodně důležitý gol pro mladíka. Hořava a jeho dělovka z první. Kotouce odráží ještě před králem, ale nakonec skončil na boční síti. Bylo hodně na hraně, sám Jandu se díval na rozhodčího, jestli tedy bude vylučovat, nebude. A další gol! Roman Přikryl, výborně, 2-0. Čas, 46. Lorraine. Svedlund a nádherné výko švédského útočníka, je to 3-0. Linus Svedlund. Dává hodně důležitý gól. Byl to drama, rozhodla až třetí třetina, až v té dali